se tu napít. Chceš čajík, mám mají termosku. Jura, znáš tu termosku? Čuráci. Ty jsi píča. Co je do chvíkla, nebude? No, tady máš disco. Koko, píčo. Ještě do toho drchne, ne? Aby to vypěnilo. Chcel jsi? Tak, to když tu vlastně nepůjde. A tož tu je mrdník, jak tak. Šupa! Dobrý brev, přijím kolem. Tady. Tady. A tam. Utekaj, píčo. To neuneseš, ale strecu. Je těžký. To bude nějaký hádučky. Pejťo! Ještě dál ho posun. Pojď už dál. Au! Já žila ponahrávala mrdlo mě to hlavu. Au! Ještě víc bahna. Už jsou šutry, to už ne. Tak. Brav. To nemůžeš to dohrávat, když už to přeletíš, pí... No však skok a další skok. Já kopa. Red Bull CZ, mohli byste nás taky sponzorovat. Když jsme u toho. Či už ho vychlopal, ne, vole? Ne, tak otváraj. Tě nedobrá bombeny. Asi mi dopočkat. Na zdravě! Na zdravě. Musíš to volek. To nebyl mu to summer. Dej test. Hej, ne! Jo, to tam nebudeš dávat, vole. Jo, to tam dám, vole. Počkej, na zdravě. Hej. Pod nohy mi to zmečak, jo? Víčo? Jen se bám. Co zítra přijďte za? Zdar.